Ahojte lidi, vítejte u našeho prvního shortu, kde reálně používám hlas. Tady je Baxík Mrkvička, jak jste asi všimli. Týpeček, který prostě miluje Minecraft. A chtěl jsem vám říct, kdy vyjde první video. Mělo by vyjít nějak zítra, možná pozítří, nebo ještě dneska, uvidíme. Podle toho, kdo bude hrát. Rád bych viděl nějaký Čechy na tomhle kanále, což asi dostaneme tak 5 zhlédnutí na tomhle videu. Já to úplně čekám, protože tady není moc Čechů, který mají rádi vlastně Syria Kary. No nic, ale ještě než odejdete tady z toho shortu, protože to je vše, co jsem chtěl říct, tak jsem chtěl říct vám takový vtip. Co se stane, když slon šlapne na bramboru? Stane se z toho bramborová kaše.